Ahoj, dneska bych vám rád pověděl o asi nejroztomilejším setkání s faninkou. Setkání jako s každým fanouškem mi dělá neskutečnou radost, stačí třeba jenom probliknout dálkovými na pozdrav a hned mám lepší den, ale toto setkání bylo prostě takové, no posuďte sami. Přes školní praxi a později přes léto k nám do firmy nastoupila brigádně Barča. Barče bylo tenkrát 17, dělala si řidičák na auto, ale už nějaký ten pátek brázdila místní silnice na motorce. Pracovně jsme spolu kromě jednoho okamžiku, kdy se mi něco ukazoval, nikdy nepřišli do styku, takže jsme se pozdravili jenom na chodbě. Já dlouho ani nevěděl, jak se jmenuje a ona nejspíš mé jméno taky neznala. Dále to mám z jejího vyprávění. Barče v průběhu praxe u nás ve firmě narazila na můj kanál a dle jejich slov si ho oblíbila. Tenkrát ještě nebylo zveřejněné žádné video s mým obličejem, tedy jsem si to alespoň myslel, protože později mi jedno špatně rozmazané našla, takže netušila, jak vypadám a po hlase mě samozřejmě nepoznala. Do práce začala jezdit na své Hondě, kterou parkovala hned vedle mého skútru. Ten po nějaké chvíli poznala a když ji porovnala s fotkami z Facebooku, měla jasno, pracuje tady. Ona totiž není úplně těžkého poznat, přece jen málo který skútr má na sobě rakouské a slovinské dálniční známky. V areálu naší firmy ale sídlí hned několik firm, takže jsem mohl potenciálně dělat cokoliv. Mohl jsem být třeba kuchař nebo vykonávat jakoukoliv jinou profesi. Tak to teda šlo nějaký čas, ale na parkovišti motorek jsme se nikdy nepotkali. Tenkrát zvažovala, že mi napíše dopis a nechá ho u skútru. Už si nevybavuji, ale myslím si, že chtěla samolepku. Proč si nepožádala přes formulář, mi tenkrát moc dobře nedokázala vysvětlit. Jednoho dne se zeptala kolegy, který ji měl u nás na starosti, jestli neví, kdo jezdí na skútru s kamerou na hlavě. Ten samozřejmě bez váhání řekl moje jméno, jenže Barča netušila, jak se jmenuji, takže mě začal popisovat, až se chytla. Mí kolegové v práci obecně neví, že točí. V té době to věděl jen jeden kolega z mojí kanceláře, kterého ale moje tvorba nezaujala a taky nesledoval, a ještě jedna kancelář, kde mě sledoval kolega, což jsem zjistil, až když u nás skončil a loučil jsem se s ním, řekl mi tenkrát něco ve smyslu, že doufá, že se neuvidí v mém videu. Taky potěšila, zdravím tě, Mirku. Ale zpět k Barči. Šel jsem po chodbě a ten kolegáček, který odtajnil mou identitu, mě zastavil na chodbě a vytřeštěně se mě zeptal. Ty jsi youtuber? Tak jsem se zasmál a přiznal se. Tak pak z něj teda vylezlo, že mě sleduje Barča a že by byla ráda, kdyby jsme se poznali a že jí slíbil, že nás seznámí. Samozřejmě tak nedokážeš sedět, když víš, že kousíček od tebe je faninka, která po tobě touží, tak jsem za ní samozřejmě hned zašel. Kolega nás teda nepředstavil, Barča se styděla, tak jsem se představil sám a pokecali jsme. Barču jste už v mých videích párkrát mohli vidět, stejně jako její kamarádku, kterou na můj kanál přivedla. A přivedla i kamarády. Víc takových fanoušků. Samozřejmě, že mi dělají radost všechna setkání s mými diváky, ale tohle, no uznejte sami, bylo prostě originální. Tak se teda nestyďte, klidně zablikejte nebo třeba zamávejte a rád vás tu zase uvidím. Ahoj!